Bim bam, bim bam, bim bam, už je vánoční nastává čas. Nám jedenkrát do roka nosí vlastně bílej slon. Dvounočnímu na cestu vyzvání kostelní zvon. Zvon to letí na věži Vánoci sváteční hlas. Když bílej slon přichází, nastal vánoční čas. Bim bam, sníh těží a sněží. Bim bam, už vánoční nastává čas. Dobrý, už jsme zaspěli, tak kam bychom teď mohli jít? No, to nevím. Pojďte za mnou. Jo, furt. Au. Počkejte na mě. To je jako vše? No jasně, že ne. Asi jí hráblo. Jo no. Už mě nehráblo. Jsem jenom retard, nic víc. Jo, aha. Že si mám kuličku s sebou. Jej. Ne. Škoda. Proč škoda? Selfie, fi. Ty já když mám kysa, tak jsem úplně falešně. Selfie. No, já vůbec nic. Natočeno v 8. pátek.